Ne, já jsem jako myslela, že jako třeba řeknete, jako, jak se jmenujete, kdo jste. Jo, já jsem Marča. Jestli jste ufoni, nebo Marťani, nebo... Já jsem ufon do... Z Pohřimova. Ano, ale já jsem z Neptuní. Fakt, jo? Ano, napodobně s Marčou. Ty jsi taky z Neptunu, jo? Jo, samozřejmě s Marčou. A jsme ledový obři. Ne, cože? No. Přiletěli jste v obří lednici, ne? Jo. A u nás na Neptunu, jsou taky koně. Takový ledový koně. Zelený s tykadlama, ne? Jo, oni se uši mají tykadla. No, a mám by taky jiný hřbílka, no. Co by se ti líbilo, kdybys letěl na měsíc, Maxi, že jo? Já myslím, že ne. Co ty na to, když to poslali psa, tak proč... A víte, jak se jmenoval ten pes? Holky nevědí, jak se jmenoval pes ve vesmíru. Ne, nedávno se o tom učili. No vidíš, nevíte, že to byla Laika? Jo, a jo, vlastně. A myslím... Jeden potulný ho našli. Vyslali do měsíce na tajnou misi. Do měsíce! Na měsíce. A tak už říkáš do měsíce? Uh-huh. To, že je správná Čecha, správná Neptuňačka. Jo, takhle se na Neptunu mluví. No super. Vás někdy naučím, jak se mluví na Neptunu. Super. Co ty na to, Maxi? Ty vlastně ani nemluvíš. Ty... Ty chrochta. Ty chrochtáš. Koňci nechrochtají, holky, ne? Chceš chrochtat? Chceš Maximilián chrochtat. A mě napadlo, že bys mohli vymyslet pro toho kocourka jméno. No to jsem říkala, Valče, můžete vymyslet jméno, kočce. Je to Neptuňák. Neptuňák. Je to akrobat. Jo, bude se jmenovat Neptun, teď to je hezký, ne? Jo. My jsme dělali dneska právě projekt o vesmíru. A dělali jsme si na 8 částí. 8 částí, jakože ty tři ty všichni. Jakože hele, a umí... tři nebo no. Čtyři lidi měli Merkur, pak... No a to jsou co? To jsou planety sluneční soustavy, a víte, jak to za sebou? Ano, Merkur, Veneše, Země, Mars, Venuše, Venuše, Země, Mars, Jupiter, Saturn, Uran, ano. A my jsme měli Neptun. A dřív tam ještě bylo Pluto. Pluto. Jo, ale teď je trpasličí. Ano. Takzvaná. Viď? A Max, po Maximiliánovi se jmenuje jedna planeta. Cože? Maximiliánova planeta. A to jsi si jako vymyslela, nebo jste si to učili ve škole? Jasně, vymyslela. Kdy jak jsi to učil? Já bych to učil o Maximiliánovi. No což víš, hele. Třeba... Kocourak se bude jmenovat Pluto. Ne, Neptun. Neptun. Hele, nekousej, jasný? To se nemluvím. Poňa má gaz. No blbý. Co kdybych ti přivezla něco v Neptunu? Jo, co se jí na Neptunu? Na Neptunu? Jsi zmrzlina. Jo, hlavně zmrzlina. To je naše státní jídlo. Je tam totiž hodně ledu a žádná sladká příchuť, takže tam jíme jenom nesladkou zmrzlinu, ale přesto ještě děláme speciální jídlo a to se jmenuje hakashi. Ano, hakashi. Hakashi se to jmenuje. Veru, že je to dobrý jídlo? Jasně, je to nejlepší jídlo. Je to něco jak špagety, akorát jsou to marťanské špagety. Jo. Tak zvaně ledové špagety. S marťanským masíkem. Jo. A omáčkou. Jo, já ti nemám taky ráda. Ten nevypadá, že je nějak nadšený chvílema. Neboj. Dostaneš chleba. Mu dejte chleba, on bude nadšenější. My tě na ten Neptun
Dostaneme. Neboj, Maxi, nebudeš marťanské masíčko. No. I kdyby tě ta... Ježiš, ten vesmírný talíř, ve kterým jezdíte, kvrce klidně odejde. Co mu dáš? To nebo to? To. Já jsem si to myslela. No, nevím, jestli ti to dám. To je marťanské jídlo. To si musíš vážit. Jo? Takže ne, že to hned sníš. A co bys s tím měl asi dělat, když je to jídlo? Koukat se na to? Ne, musíš si to tady si to musí nechávat jako cicel nebo křeček, takhle aha. V těch kvářích, aby měl... V kapsičkách, jo? Ano. Ten má kapsičky tady. No. Ještě se jmenuje ten kocourek. Plutek. Tu. To bude kocour tisíce jmén, tyjo. Pluto nebo Neptun? Co chceš, Maxi? Neptun, ano. Dej Neptun. Neptuninku.